Navzdory zákonům času zůstane pro mnoho filmových diváků Nataša Golová spojena s představou dívky s velkýma, zvědavýma očima. Trochu střeštěné a hlavně naivní. Právě takové, jakou Golová stělesnila například ve Vávrově filmu Šťastnou cestu. Komediální talent u ní objevil, a to asi nepřekvapí, Martin Frič. Dal mu zazářit v dnes už klasických dílech Kristián, Eva tropí hlouposti, mimochodem v první české crazy komedii, a Hotel Modrá hvězda. To už měla Nataša Golová za sebou svůj debut, jímž byl v roce 1935 krňanského film Bezdětná podle Ignáta Hermana. Byla však také významnou divadelní herečkou. Na své mateřské scéně městských divadlech pražských, kde působila s několika přestávkami od roku 1935 do roku 1971, hrála i takové role, jakými jsou Viola z Večera tří králového, Ofélie, Nora a princezna Pampeliška. Za okupace excelovala hlavní roli v Reznerově hře Karel III. A Anna Rakouská, s níž objela řadu mimo pražských divadel. Zajímavé role se pro ně našly i ve Verichově divadle ABC, v Jezinkách a Bezinkách a v Návštěvě staré dámy.